Nazdar! Právě jsme přistáli v Dubaji, kam nás pozvali naši kamarádi Léňa a Tomáš. Takže si to ještě trošku protáhnem, protože v Káhiře byla zima, tak se potřebujeme ještě trošku ohřát. Zdravíme z Maríny z Dubaje, kam nás vzala Léňa s Tomem. A právě se procházíme na takový té palmičce. Tohle je konkrétně ten prstenec, který tu palmičku chrání před vlnama a tak, aby to tam mohlo být klidný a mohli tam bydlet lidi. A dneska vyrážíme do pouště. Přesně tak, odpoledne máme naplánovaný, nebo nám naplánovali kámové tady vejle do pouště, kde si trošku pohoníme ego, budeme tam jezdit v dunách a zadivočíme si tam trošku a taky tam budeme grillovat a vůbec přespíme. Že jo? Ano, budeme kempovat dokonce. Budeme dokonce kempovat, tyjo, takže se na to zvejde dobré družství. A drž se, ty vole, drž se. To nevyšlo. Co, Peťa, jaká byla noc v poušti? Skvělá. Tak díky za rozhovor. Já se s vámi loučím. Tak jo, přenocovali jsme v poušti, bylo to naprosto super. Teď už jsme tady na benzínce, kde nám dofouknou pneumatiky, přímo u pouště. A vyrážíme dál za dobrodružstvím. Slabší. Nemáme připravenýho teďka. Drazí diváci, vítám vás na pevnosti, portugalské pevnosti, která tady je od 15. století. Pojďme společně nasát tu historii, tu energii, ty události, které se tady uskutečnily, které tady proběhly. Musíš nasát. Nasát.
Tak rovnou z pouště jsme se přesunuli asi hodinku na východ, kde jsme zakempili na krásný pláži, trošku jsme tady počilovali, odpočinuli jsme se, vykoupali jsme si, dali jsme si super oběd v libanonské restauraci a viď? Bylo to super, ale potřeba říct, bacha, že tady musíte mít jednodílné plavky. Takže já byla v triku. Takže jsme museli být v triku, na to jsme byli upozorněni, takže to samozřejmě respektujem. Asi místo od místa se to liší podle toho, jak jsou lidi tolerantní, nebo který ten Emirát je, jak je nastavený. A teď už se vracíme zpátky do Dubaje. Opláchneme se, připravíme se a večer máme výlet lodí. Tak se moc těšíme. Teď se tady pojedeme podívat na jeden úlet. Jestli když nemáš vodopád, tak si ho postav. A teďka jsme v Dejře, což je stará část Dubaje, takže si tady prohlídneme zase trošku jinou Dubaj. Tak jo, potrénovali jsme trošku smlouvání, ho nechali jsme se zase okrást a teď jdeme zpátky už na druhou stranu zase a jdeme na oběd. Konečně mi se teď opravovat. Jsme na obědě ve starý Dubaj a právě tady máme předkrmy, takže máme klasický falafel, to známe, ale nikdy nepomrzí. Pak tady máme haris, což je rozmixovaná pšenice a maso. Taky jsme si dali arabský kafe, který se tady pije tím stylem, že vezmeš datli, dáš ji do tahini sósu, tahini vomáčky, sníš ji a zapíš to tím kafem. Dali jsme si ještě skvělý salát, jmenuje se fatuš, je úplně výborný, takový nakyslej, myslím si, že tam je sumak, takže to vyzkoušíme i doma. Teď se mi to povedlo i s rouškou. Dobrý. Už to mám natrénovaný, takže super jsme se najedli ve starý Dubaj a teďko jsme přejeli k Dubai Frame, což je tato paráda. A má to docela hezkou symboliku, protože to vlastně jakoby propojuje tenhle ten rám, propojuje jakoby starou a novou Dubaj. Se jdem podívat nahoru. Peťa, kolik karátů? Podle mě je to jenom plech. Žlutej. Žlutej plech.
Tak Peťa, jak se cítíš v Dubaji? Jako královna. Tak Peťa. Pecka, jako nádherný výhled a velký zážitek i ohledně toho, že tam vlastně člověk vidí, jak to vypadalo jenom před 50 lety a jak to vypadá teď. A jak to bude vypadat za dalších třeba 50, to je prostě masakr. Masakr. Lady Gaga. Takže já teď vám povím, jak to bylo, když s letem zpátky, letíme přes Holandsko. Holandsko vyžaduje, aby jsme měli ještě PCR testy, samozřejmě ty jsme si sehnali ve městě, bylo to skvělý, profesionálně zmáknutý, bez objednání, přijedeš autem, ani nevystoupíš, drc, díky, čau, všechno ti přijde na mail, bomba. A ještě musíš mít antigenní testy, který nesmí být starší než 4 hodiny předtím, než se nalodíš na palubu letadla. To jsme zmákli tady na letišti, taky v pohodě, rychle vyřešený. A teď už letíme. Takže zpátky do procesu. Čau.